Vážení přátelé, sledujete český broadcast LEC a sledujete playoff sérii, kde Rogue mají matchpoint proti Schalke. Za Schalke hraje slovenský marksman Neon, který ho známe z naší slovenské české ligy. A kdo teda fandí tomuhle tomu marksmanovi? Tak hold musí věřit tomu, že tahle série půjde do pěti her a že teď uvidíme dvě vítězné hry v podání právě Schalke. Jo, a musí začít fanit pořádně, protože samozřejmě my jsme se tam bavili, že ta třetí hra v BOPC série může kolikrát být klidně ta rozhodující, protože najednou skóre 2-1 a když teďka pro Schalke musíš hrát dvě hry za sebou, tak není to úplně nejjednodušší pozice. Už nemáš další nápravný pokus, každý ti teďka musí vyjít a do toho seš ještě vůz z bracketu, takže tady se hraje úplně o všechno. Vítěz téhle BOPC, připomínám, tak nastoupí proti G2 ve finále Losers Bracketu a pak vítěz téhle BOPC se už utká s Mad Lions, kteří čijají ve finále, takže samozřejmě velmi důležitá BOPC a Schalke ti kolikrát jsou za mě takovým tím týmem, který v určitý fáze spitu vypadá velice dobře a už je tam takový ten miracle run, ale zatím se to nepodařilo dotáhnout nějak úplně extrémně daleko. Rogue, organizace, která je zatím ještě docela nová, ale už si připsali nějaký ty úspěchy, včetně i účasti na Worlds, takže i pro Rogue by tohle bylo samozřejmě velká výhra se vyhrát u BOPC a mít šance se účastnit v finále. Já mám Schalke zaškatulkovaný už od začátku, už od jejich prvního působení v LEC, oni vlastně tehdy koupili slot Elements, jeden split hráli, pak vlastně se propadli do Challenger Series, tehdy ještě byla Challenger Series. Jo. A pak se museli kvalifikovat zpátky. A vždycky jsem je měl za tým, který může porazit úplně všechny, ale neporáží ve finále nikoho. A oni se jednou dostali až vlastně úplně do toho samotného finále proti G2 a prohráli, pokud mě moje paměť neklame. Teďka ta jejich ambice je pravděpodobně velice podobná. Důležité je dostat se do zítřejší, ježišmarja. Do série proti G2 eSports, která bude příští týden. Tam se dostane vítěz této série. Ti, kdo prohrajou, hold jedou domů. Pokud nebydlíš v Berlíně. V tomhle krásným LEC studio. First pick na Hekarima, to není žádná změna. Teďka Schalke, vzhledem k tomu, že oni prohráli předcházející hru série, tak oni mají side selekci a oni berou blue side. Na to už jsme si v průběhu této série asi docela zvykli. Mm-hmm. First pick na Hekarima, klasická věc. Tentokrát to bude Trimby, kdo bude hrát Rel. A to je první velká změna oproti předcházející hře. Je, že Kalista je otevřená, ale Rel dostávají Rogue. A teď tady je varianta hrát klidně Kalista Rel, to je pořád docela viable bot lane. Stejně tak Neon dostává Kaisu a já se zase bojím toho Kalista matchupu. No, klidně to může znovu přijít. Otázka, pro kterýho supporta by teďka třeba Schalke šly na blind, co si myslíš, že by je třeba mohl zachránit od té Rel, společně s Kalistou. Je tady varna Kleda, to by bylo hodně crazy. Spíš čekám něco jako je Gragas. TRL, stále Schalke drží samozřejmě ten counter pick, ale to je otázka, jak moc, dejme tomu, jak Rogue vidí tady tenhle matchup dobrý, protože tu Kalistu brali s tím Gragasem, ale myslím si, že Serial to taky může fungovat velice slušně, pokud je to něco, co Rogue teďka to minulou hru vyšlo, byl to ten vítězný pick, tak bych se vůbec nedíval, kdyby pro tu Kalistu šli znovu, takže Kalista tady pro Hanse. A i když plno týmu by třeba v téhle situaci volilo třeba Záju, tak Hans ten tam prostě sází tu Kalistu už po třetí za sebou. No je tam zase Kalista, tentokrát teda zrel, jenom se vymění supporti. Tak zas tak velká změna v dynamice botlane to podle mě nebude. Ale Rogue dostávají už po třetí něco, co jim fungovalo. Prokazatelně fungovalo. A v momentě, kdy mají match point, tak podle mě by tam mohla být šance na to něco změnit u Schalke, ale ti se cítí, že Kai'Sa botlane byla úplně v pořádku. Akorát byli dostaženi do toho, že budou mít jiného supporta, protože Rogue si Rel vzali pro sebe. OK, Jace ban proti Odo Amnemu, což je velký Jace player. Vlastně jeden z mála Jace hráčů na západě, pokud za západ považujeme Evropu a Severní Ameriku. V Azii se samozřejmě Jace hraje daleko, daleko víc, ale tady NAJace je meme, tam to hrál jenom Broken Blade, který teďka je v Evropě a v Evropě to hrál hodně, hlavně od Amne. Jace je zabanovaný, Gangplank na straně Rogue, ten ban padá znovu na Red Side.
tak aby nemohl přijít Blind Pig na Gangplanka. Mm-hmm. A Banna Nocturne naproti Broken Bladeovi už je víceméně tradiční a tady je samozřejmě odámného Gnar. Takže Rogue, Blind Pig. Znovu se ptáme, top nebo mid? Já bych čekal asi spíš mid lane pro Larsena. Taky ty bany, jsou to v podstatě ty globálky, který šálka tak vycházejí, takže to za mě dává naprostý smysl. Lucian je pořád otevřený, který normálně má třeba prioritu vyšší, ale v tomhle draftu prochází až k těm posledním pickům. Zároveň bych chtěl zmínit i Seraphin, kterou oba týmy taky asi úplně neholdují a nechtějí chodit pro tenhle pick. Že Lucian na midlane tedy, pro Arsena pořád se to dá flexit do top lane, kdyby tam byl nějaký dobrý matchup teoreticky pro Damného, ale zase pravděpodobný to zas tak moc není, to by byl spíš nějaký specifický případ a nejspíš to prostě bude Larsen na svým Lucianovi, přestože třeba Azir otevřený. Karma, která padá pro Schalke, Moonspeed, pro Hecarima, tam určitě nějaká tato synergy a Hover na toho Daria, který už to Schalke a Nuclear hráli v sérii proti G2, ale Blind Pick Darius, nevím, to je něco, co možná můžeš dělat solo queue, ale asi ne na LEC stage. Kdyby to byl Ryze, tak by to znamenalo Abedageo. Na Tomáš Moulovi a Karma si jen k top lane, a nebo nakonec Syndra. Šalka ještě přemýšlí, poslední vteřiny tíkají a nakonec to tady bude Ryze pro Abedageo. Mm-hmm. Ten Ryze vypadal fakt scary. Broken Blade teda bude hrát Karmu, ten slavný top laner svým split pushem. Tak, bude poslaný na Karma duty. Odámne si do toho může vzít úplně, co bude chtít. A nějaký tým fotící champ typu Rumble by rozhodně seděl do té kompozice, kterou teď Rogue mají. Obrovský damage, Kalistarel a Trundle, Rumble do toho. Kennen plní velice podobnou roli. Tak je to APčko na top lane, který může tlačit Karmu, ale není to jeho hlavní účel. Stejně tak, jako by to bylo u Rumbla. Hlavní účel je naflashovat do pěti lidí a zahrát ideální teamfight pro Rogue. A jakože Ryze se proti Rumblovi ani proti Kennenovi moc nebaví teda. To není úplně příjemné, ale je tam disengage v podobě explosive casku. No, za mě tentokrát Rogue asi z toho, co jsme mohli vidět po letalé sérii, tak Rogue mají trošku takovou těžší kompozici na exekuci a opět to bude hodně ležet na trimbem. Není tam engage té jungle, což se nám i ukazuje, proč Hecarim je tak moc ceněným pickem. Takže Rogue to podle mě nebudu mít nejjednodušší, ten snowball je tam jako hrozivý. Lucian, Kalista, Udyr a do toho Kennen, který na té lince asi to nebude tak explozivní pick, ale samozřejmě jakmile bude mít jakoukoliv potyčku kolem Heralda, kolem Drakea, a nebo nějaký fakt jungle, tak tam vždycky může ten Kennen naportit a rozjet tam to svou Slicing Maelstrom a poskytnout to potřebný CC, takže ten snowball to může přijít od Rogue hodně hrozivý. Na druhou stranu mně to přijde relativně hratelný, myslím, že Schalke mají prostě takovou standardní kompozici, ty lane matchupy, Ryze je docela solidní odpověď do toho Lucna. Na botlince tam doufejme teda, že to Neon zvládne, a doufám, že to teďka není další Caster Curse, který posílám našemu Matušovi na botu. A je to úplně matchup. Karma by podle mě Kennena měla relativně zvládat, takže co se týče těch matchupů, tak si myslím, že Schalke jsou docela v klidu, ale asi ta botlane, ta bych řekl, že by mohla být hodně rozdílová. A tady máme interview s koučem Schalke. They went for Kalista again. It's been an issue maybe the game before. How do you counter it this time around? Kalista obviously like a Hansama classic, very strong in the early game, and I think they're doing a really good job about TPing and trapping and ganking. But I do feel in these games that our comps become pretty strong against Kalista later into the game, so I think if we can live, it can be good. All right, well now a bit of a mood question. Yeah. Elimination game here, how's the team feeling? I think we've played more elimination matches than most teams in the EULCS, so we're calm, we're comfortable, and we're just going to play. This is your comfort zone here. Yeah. Thank you so much, Dylan. I'll let you join your team backstage and back to you guys on the Rift. Takže Schalke jsou komfortní v Elimination Games. A Dylan Falco teda, koučem Schalke, soudí, že jejich kompozice je dobrá proti Kalistě, když přežijou. S čímž se teda dá souhlasit, nevím, jestli to není trošku tautologie, jakože každá kompozice je dobrá, když přežije. ale jako jo, rozumím tomu,
protože když se Kalista dostane na range Ryze, tak ten je prostě vymaže úplně z toho vrchu zemského, zarutuje a Abdak jeho Ryze už slavil úspěch, takže já věřím, já jsem believer, stejně jako jsem byl včera. Midlane, Larsen začíná tlačit před CS, takže zatím žádný mysnutý minion. A to je samozřejmě to, jak co rok využívat to už na midlane, jdeš dopředu, Bčko skrze miniony. Přesně takhle už na midu tradí a proto je tak nepříjemný proti tomu picku hrát, protože sice nemá úplně čí range, na druhou stranu Bčko na botlane, nějaký dva trady, no ale Hansa má. Ten má Hail of Bait, stejně jako Neon, ale tady se navíc od toho dostal Marksman týmu Rogue. Takže se limit s Neonem musí trošku stáhnout na to plane. Tlačí Broken Blade a jako karma fairly game, ještě s těma buffama co dostala, což byl snížený cooldown právě na Qčku, což půjde rozhodně hodně znát, tak tady si myslím, že by ten matchup mohl úplně v pohodě zvládat Broken Blade ze Schalke, ale na medu, nakonec ta Beraga ještě dostala Larsenovi vrací, takže hodně vyhrocený trade na medu. Otázka, kdo má víc sustainu, protože Larsen už nemá just žádný stacky na Corrupting Potionu. Tento teda úplně neuvěřitelně papá, stejně tak jako první hru. Tak Lucian už je bez staků, stejně tak jako Abadag už je bez potek, ale nějaký vnitřní sustain tam jako asi trochu je. Larsen asi hraje Bloodline, hádám, v runách. Abadag taky hraje Ravenous Hunter a tam to druhý, co healuje. Taste of Blood Ravenous Hunter, yeah. To znamená, že nějaký jako malej sustain v early game, to je jako velice, velice málo. Tam je, ale každopádně Larsen už je v bázi, všechny tři staky na Corrupting Potion pryč a kupuje do run. Takže toho sustainu tam teďka pro Lucina bude víc. Stejně tak Abadage. Ten ještě z nějaké poslední many asi zapušuje další wave. Důležité je, co se děje na botlane, kde Rogue prostě tlačí. A ten early game tlak se ještě zvyšuje. Mně se zdá, že to je větší a větší problém. No, tady byl Larsen chtěl, aby klidně mohl zkusit freeznout a podřet tu vlnu. A nakonec to vypadá, že budeme pushovat. Larsen ještě zkouší zrušit Ricola Abadagemu, to by bylo super, kdyby se mu to podařilo. Nakonec, teďka úplně nevním na to midlane, ale mám pocit, že Larsen tam nechal přežít, ty dva miniony, takže vlna se pušuje pomaličku k medařovej týmu Rogue, což by dost možná klidně vynutilo ten teleport Abadagemu, je to tak? Larsen s takovým menším trýzem, je to TP, dobrá práce a Larsen už si buduje nějakou tu prvotní výhru v tom Lucian do Ryze matchupu. No hlavně teď Abadage? Byť on může jako přes EQV ty miniony clearnout, tak pak se otvírá tomu 3-levelovýmu all-in od Lucina. Nemi, dostává Ignite a tady už běží Gilius. Gilius jde pomoci botlince Schalke, stejně tak jako minule a je to First Blood. Opět jde pro junglera týmu Schalke. Tentokrát je to ale Trimby, kdo umírá. No a tentokrát situace, výsledek sice stejný jako minulou hru, ale to jak to bylo připravené, tak bylo trošku jiný. Tentokrát se vlna pushovala do týmu Rogue, takže oni se v pohodě mohli napušovat a vyhnout se tomu gangu. Místo toho se rozhodli fightit v neúplně správnou chvíli. Gilius okamžitě trestá Inspired. Byl blízko, ale ne zas tak moc blízko, aby mohl pomoct své botlence otočit ten gang. Takže dobrá práce, opět dobrý potrestání. To je Kalisty, která úplně fakt identický scénář, ne? On přijde slinku na lenku s pickaxou. Zatímco Han sama ten teprve bude hledat svůj recall. A dobrá práce od Schalke. Proaktivita od Gilius v early game. A díky tomu se získává first blood. No, ještě jednou replay fightu, no to je prostě krásný gang. Tady oni ho viděli na vardě a zrovna šli tradit. A no jo, tak ho asi moc úplně neviděli. Schalke kolovali, že mají o víc minionů a to je vždycky ten ideální scénář, kdy můžeš s botlinkou jít all in. Když vlastně pušuješ velkou waveu, ale ještě není úplně u věže, takže máš velkou výhru na miniony, máš jasný, že ten all in vyhraješ, no a ještě když máš junglera, tak to je prostě naprostá paráda. A tak se to Schalke daří zúročit. Schalke, připomínám, že jsou hru od vyřazení, Rogue vedou 2-1 v sérii a případná výhra Schalke znamená Silver Scrapes a jednu BO1 hru o postup. Freeznutá volá na botlane, Limit nemá svůj flash, takže to může být potenciální cíl. Hrá Aftershock, nikoli Phase Rush, takže tenhle Gragas bude relativně tanky, pokud samozřejmě prokne tu svou runu, ať už Bodyslamem nebo Explosive Caskem, už dává smysl. Ten Aftershock se bude hodit proti té Kalisti a Real, tam je toho poškození strašně moc. A je potřeba, aby se dostal vypínačku. Realm War, s ním do botlane, tady Rogue dostávají gank. No, Schalke znovu pomáhají svýmu Marksmanovi. Neon získává další kill, tentokrát je to Hans sama, kdo umírá, a to je
To, co jsem chtěl možná kritizovat, asi jsem to úplně neřekl, ale to, že Schalke, když Neon byl donucený hrát proti Hanzi Samovi, tak ho zkusili genkovat v early game, ale nedařilo se to. Teďka to daří. Teďka se to daří a teďka to zvládají několikrát za sebou. To je to hlavní. Prostě nejenom jednou genknout a pak doufat, že to nějak zvládnou. Je potřeba opakovaně dávat té Kalisti shutdown, ona pak bude zbytečná. Tady si Gilius došel pro svůj vlastní red buff, instantní onslaught of Shadows pryč. A ten red buff nemá Gilius, ten red buff smite no inspired. A je to chyba za chybou od botlenky týmu Rogue a velká škoda, protože opět, dejme tomu ten roam, co přišel od Abedagio, byl jako docela jasný, protože Alarsen šel do báze a dával TP zpátky a zrovna tady v tohle okýnko a může přijít ten Ryze, jakmile byl Larsen naportil, za sebe začal tlačit na medu a pak by Abedagio neměl tak jednoduchý prostě odejít z linky. To bylo umožněné jenom kvůli tomu, že Larsen se zrovna vydal do báze a portil zpátky a to je vždycky ten timer, kde ty prostě musíš dát safe, musíš počkat, až Larsen naportí zpátky na to midlane s dobrým nákupem, by začal toho Ryze tlačit a pak můžeš dát agresivně do botlane. Neúplně dobrá komunikace mezi linkami týmu Rogue, hlavně mezi botlinkou a i sledování toho stavu na midlane, to je strašně klíčový a něco, co se Rogue podle mě opakovaně nedaří číst tyhle situace a předpovídat, co by třeba jejich oponenti mohli udělat. Odezdá jí za to další kill, Gilius, ten se tady pouští do Inspireda, ale podle mě je to jenom takový jako menší měna názoru, Abedagio tady pošle jeden normální prezent, ale jenom s Phase Rushem odběhne. Takové drobné potyčky, takovej klid před bouří bych skoro řekl. Gilius se nechal facechecknout Inspiredem, ale jako myslet si, že hackerem společně s Udedem se nějak jako vyfajtí v early game, asi úplně ne, když oba dva jsou úplně brutálně rychlí, ještě k tomu hrajou face rush a když prostě budou chtít, tak jeden z nich uteče a než ten druhý ho dočejsuje, tak budou dávno někde pod věží. To asi není úplně varianta, to asi není něco, co by se mohlo aktuálně stát. Co se ale může stát je, že Ryze, který bude držet svůj meč proti Lušnovi, pak bude užitečnější. Je to trošku něco jiného, když vlastně Larsen dostává AD Champa, dostává v podstatě Marksmana. A viděli jsme včera, jak ta kompozice s Lušnem, kterou G2 hráli, kterou hrál Caps na midlane, nebyla zas tak funkční, když tam nebyly jiný hrozby. Teď je tady ale víc hrozeb, teď je tady odhamné na Kennenovi, teď je tady i Hans sama se svojí zatím dobře fungující Kalistou. To dobrý, to jsou spálený slasík Malstom, dokonce Broken Blade ten trade vyhrál, bacha, má ještě navité Inspire. Takže by tam ještě mohl poslat jeden Ender Flame na Odoamneo, ten se nakonec rezonate jenom do báze. A tohle super, Broken Blade mně přijde, že většinu času lehce tlačí na této plane. A zároveň vyhrává ty tradey a jako když Kennenovi popneš jeho ulty, tak najednou ten Kennen je poloviční, možná je míň než to. Hlavní, co se spojí s Kennenem, tak je ta ultimátka. Teda je ten nejvíc nebezpečný spal do těch teamfightů, ale pokud Broken Blade bude takhle pálit účko svým oponentovi, tak si můžou Schalke úplně pískat a zatím z té early game, podle mě Schalke, vycházejí výtečně a ten Snowball zatím od týmu Rogue nebyl nastartovaný, mají aspoň toho prvního Drakea, což je dobrá zpráva pro ně. A první Drake je OK. A je to dřív, o poznání dřív než v minulé hře, kdy jsme na to upozorňovali, že ty Drakey pro Rogue přicházely pozdě. To ale teďka nebude takový velký problém, naopak pro Schalke to bude větší obava o nějaký dřívější fighty, ve kterých Kalista je tak strašně dobrá, když je potom chtějí Rogue hrát o ten objektiv. Navíc Rogue mají mají red side, takže je tam lepší přístup k Drakovi. A Schalke mají lepší přístup k Bronu Nashorovi, což jako vyhovuje jim jako late game týmu, ale Rogue díky té red side můžou reálně ty draky opravdu získávat lépe a s menším rizikem nějakého facechecku. To je možná taky důvod, proč minulou hru, když Rogue byli na Blue a taky měli early game comp, tak ty draky nepřišly tak brzo. Ti draci. Jo, já jsem sledoval tu midlane a Bedage rychle zapušoval a šel do té botlane. Opět hrozil Renu Warpem, který mu teďka už naběhl. A proto ani nemohla botlinka týmu Rogue úplně zapušovat a dostat se do pozice, kdyby třeba vytáhla trošku tu vizi do té řeky. Teď se nám musí dát pozor a Bedage, protože rovnou mu teďka kolem midlane běhali 4 hráči týmu Rogue. Když Abedagio většinou času bude chtít pushovat a bude chtít ten první, být ten první, který pomůže svýmu týmu, musí respektovat. Když nevidíš jen své oponenty, tak by třeba tady Rogue ho mohli trošku bejtit do toho, aby zapušoval a vytáhl se a pak tam naletí Kalista společně s Rell. Já si osobně, co bych rád víc od týmu Rogue viděl, a bacha, tady Rell přímo na Inspireda.
No, Inspired má problém, má ale svůj flash, takže si jenom flash nedobezpečí. Gilius a Abedage, ale těží z toho, že Abedage má permapush. Díky EQ. A díky tomu, že Hackerem je připraven ho vždycky followovat. Takže i když Inspired má vyšší level, i když Larsen má vyšší level, tak stejně Ryze může pomoci Realm Warpem a může pomoci dohnat nějaký target a aktuálně spalit Inspiredový flash. Hele, jedna z těch věcí, kterou jsem tak trošku načal, co já bych rád viděl od Boltingy týmu Rogue, ne teda jako rád fanoušek Neona, ale doufám, že teďka prokleju, je trošku víc roamovat z té botlane, protože mně přijde, že Trimby s Hansem se trošku moc soustředí na tu 2-2 a jo, tvoří si výhodu, to je super, ale řekl bych, že je víc šancí přesně takhle jít do midlane, ideálně served Heraldem, ale tenhle pohyb pod botlanky tým Rogue se mě skutečně líbí, protože Fate's Call je strašně silný spell a tím můžeš odchytnout někoho na obrovskou vzdálenost a jako Rell, která má ready flash, už je sama o sobě dostrašelná, ale Rell, kterou ještě může Kalista hodit dopředu, tam musíš respektovat strašně moc, ať už seš Abedaga, ať už seš Gilius, že Rogue vyvolají nějaký ten play, Rogue napošel na botlane, nejspíš tam by call na Drakea, ale Shulketi jsou připraveni toho draka úplně v pohodě bránit a vyhání tým Rogue. No, a teď ten přístup není zas tak dobrý, protože Rogue, tady sice mají dvě nějaký vardy, ale oni by potřebovali front to back fight, kde ta Rell bude hozená dopředu Kalistou. A to se teď úplně jako nezdá, že by se mělo stát. Naopak Shulketi jsou ten tým, který pushuje botlane. Dokonce Neon prohrává v uvozovkách jenom 10 CS. A má Kraken Slayer už. Nansa má potřebuje do báze. Protože ten rozdíl byl v minulých hrách daleko, daleko větší. A BDAG s teleportem na midlane. Ty jo, rozdíly jsou naprosto minimální mezi hráči Shulketi a Rogue. Tak jak minulou hru hráči Šalke prodali všechny linky v podstatě. Tak teď to vypadá úplně v pohodě. Ne, Castercross, je to hrozný. Šalke hraje hrozně. Šalke kolují Drake a je to naprosto bez kontestu. Hans, sama ani Trimby se v tuhle situaci nemůžou pohnout z botlane. Napočujeme na imit. Napočujeme na botlane a jo, Inspire CM blue buff. Ale... blue buff! Yeah! Vem si ho, kámo. Malá zápata, ale vzít tady tohle Drakea, to je důležitý. To je přesně to zpomalení soule, který tu předchozí hru nepřišlo. A i když to byly teda Rogue, co brali ty draky pomalu, takže ono, ta soula jako přišla něco později, tak je tak, tohle super, tohle chceme od týmu Šálke vidět a teď se jim o dost víc daří pracovat s tím tlakem. Hansama pořád ještě nebyl v bázi, takže teďka jako dokud Hansama nebekne a nekoupí si svůj shield bow, tak na tom bude dost zůř. Dobrá práce s volnou, dobrý recall timing od týmu Šalke. Larsen, ten má hodně damage, nachází Broken Blade. No, Broken Blade se skovává za miniony, ještě si healnul, teďka rootnul Larsena a potom už běží Gilius. Gilius má level 9 a Larsen má 11, ale to nevadí, protože Larsen už použil všechny cooldowny. Odámne, Kol, běž dopředu a tady už je Abedage. Odámne dává Rocket Belt do bezpečí, Gilius ho chaseuje, je jeden knock-up pod věž a tady dostává Bear Slap od Inspireda a jak říkáš, byl to moc deep, plus 450 goldů, bere odámne a dodžuje poslední overload od Ryzeho, poslední kvéčko, který bylo rozdílem mezi killem a ničím. A Abedage tentokrát na Kennena nedosáhl. A škoda, že jsou Šálke tady tak trošku moc hladový. Odnese si kill, měl být spokojený, pozor, tady ale jdou pro další. Limit flashuje okamžitě na Inspireda, tady ale ještě Rell, tady ale ještě Trimby, ten má co říct do toho fightu. A to, co řekl, byl jeden kill navíc. Larsen znovu, tady už jednou Lucian byl. A znovu dává všechny cooldowny do Abedageho. A znovu ho nezabil. Gilius byl v bázi a Šálke šlo je pro tenhle play, možná doufali, že tam nebude Trimby, ale toho strašně dlouho neviděli na mapě. Tohle pro mě bylo strašně moc hloupý a Šalke byly ve výtečné pozici. Byly v takovém tom bodě, kde oni nemusí sami nic jakoby dělat a budou vlastně na tom stále lépe a lépe, protože Rogue nezískává dostatečnou výhodu. Tady Broken Blade, podařil se mohu týct. Gilius sebral tam kill, tohle bylo všechno dobrý a tady se prostě Šalke měli stáhnout. Měli si říct, OK, odvám nepoužil TP, použil ulty, my jsme sebrali kill. Jo, tady ještě nějaká menší výměna na ozoru, ale tohlečko od Gilius se podvěš. To už bylo moc, tohle bylo overchase. A potrestaní prvním killem, Šalketi si řekli, hele, ještě to zkusíme napravit, ale ani to se nepodařilo. No a tady ten body slam od limita. To bylo už podle mě trošku jen víc, doteď ten call od Šalky byl skvělej, a to jak tady limit se vůbec nebál a šel do toho, přestože tady viděl Trimbyho, naflashoval, netrefil body slam, naštěstí tam přišel dobrý explosive kask.
A tuhle tu dobu už přichází teleport od Lušna. A znovu, stejně jako předtím, Larsen, Ečko dopředu, VDš, kvédeš a zase nemá killu. Stejně jako předtím, tam to bylo na karmu. A teď umře, Gilius běží po Larsenovi. A honí ho tam jako ten správný poník s kosou, ještě fír na zrušení callingu, no a Larsen ani už nemá žádnou manu. Takže se doběhne jenom pod věž a nechá se zabít radši tím Hecarimem, než aby to dal Habedagemu. Je to tak, otázka je, co za tu dobu Schalke ztratí na medu a na botu. Na midlane, to zvládl vyklírovat Neon, na botlane. Tam se odhodlám nesebere aspoň tuhle věž, ale tahle věž vypadala i tak, ani té farmy tam není nějak moc plánné, takže tohle beru jako dobrý play od Schalke, ještě lepší, když se jim po tom úspěšným killu na neme midlanerovi podaří sebrat tohle Rift Heralda. Je pěkná práce od Schalke a potom se udělali jednu takovou trošku přehnanou situaci a snažili se toho sebrat až trošku příliš, tak tenhle proaktivní play vyšel dost lépe, tohle přepísklý nebylo a Schalke berou další neutrální objektiv Rift Herald, který jim pak třeba může pomoct bojovat. Klidně o to dalšího Drakea, když bude dobře vypuštěný nějak na pressure, na nějaké talence, Rogue, pak budou muset řešit dva problémy. Bránit draka a zároveň bránit tu linku, kam, byl kam byla vypuštěná Shelly. Shelly. To je vždycky dobrá pomocnice pro tlak na mapu. Ať už na jakoukoliv linku nebo na získání plátů, to už teď ale není varianta, protože je to 19. minuta. Pláty už jsou long gone, ale co tady je, tak za 35 sekund Infernal Drake. A když bude použitý Herald, tak může donutit Team Rogue, aby se šel stáhnout bránit věž. A tím pádem daruje Schalke trochu prostoru právě u onoho Infernal Drakea. A získat draka číslo 2 pro Schalke by bylo fucked big. Protože jinak Rogue v případě teamfightu jsou asi o dost silnější. Ale pokud Schalke získají draka, získají tady vizi. Nedovolí tomu Uderovi, aby doběhl na range. Nedovolíte Kalistě, aby doskákala na range. A budou zvonit Lušna pryč, případně zahodí Kena na explosiv káskem. Tak Schalke ten teamfight může úplně v pohodě vyhrát. Schalke rovnou začíná jít Drakea, sleduj pozici do Amneho, to je hodně nebezpečný, ten by se klidně mohl pustit do Schalke. Aby šel přes tu kytičku, ale Schalke to hlídají, od Amne ještě nespatřenej. Schalke tuší, od Amne to chce zahrát na odstraňovače, nachází okamžitě limita. Rogue se pouští do supporta týmu Schalke, tady ještě calling na vyzvonění a Gilius už běží to tankovat. To ten Drake. Měl zapnutý devastating charge, kdo získá smite, nakonec to bude 50-50 a má ho Gilius, to je tak hrozně důležitý pro Schalke. Ti získali draka číslo 2 a ještě se jim povedlo disengagenu tak, aby tam nikdo nezemřel. Schalke hrajou do svých win conditions, nenechat Rogue, aby se svojí midgame kompozicí získávali fighty a získávali early game draky. Chladnokrevnej God Gilius, tam prostě naběhne drak na 30 životech, jestli jsem to dobře viděl, nejprv padne smite od Hansa, to byla Kalista, to byl smite a pak Gilius, on jo, taky smitenul, takže on smitenul prostě úplně na tom minimu. Pohodička pro junglera týmu Schalke a tohle je fakt taková maličkost, která dokáže udělat strašně moc v té hře. Jeden vyhraný smite fight a za Orange Rogue, kteří by v tuhle fázi, co bude měli být to něco silnější, tak se jim nepodařilo toho draka připravit tak, že to vlastně nebude 50-50 a to je něco, co nechceš, když máš prostě tu víc early mid-game založenou kompozici, tak chceš o ty objektivy bojovat tak, aby to 50-50 nebylo. Chceš vyzounit enemy junglera nebo vůbec vlastně nepustit nepřátelský tým k tomu pitu, ale pokud se Schalke k tomu pitu dostanou, tak to vždycky může skončit takhle a to je risk, který Schalke úplně s radostí podstoupí, protože buď toho draka ztratí a třeba přijdou o Giliuse, anebo toho draka získají, ale je tam dost velká šance, že jim ten play nakonec vyjde, to se daří, takže s lépe skajující kompozicí mít dva draky k jednomu a prohrávat jenom o 2500 goldu Schalke zatím s velice solidní a klidnou hrou. A to jsme říkali i minule, že je to pořád v pohodě, že je to pořád dobrý, že je to pořád hratelný. A najednou se Rogue pouští po Neonovi ten, ale jenom bejtěl, tady už je Gilius. Hans sama mu flashuje pryč a tak se Gilius pouští do Trimbyho. Trimby najednou dostává fokus a Neon, nevím jak se to povedlo, ale Neon je okamžitě mrtvej. Najednou Rogue jsou na koni, Rogue pokračují v čištění teamfightu, další na řadě je Abedage. Hans sama už po něm skáče, ale nakonec nechají Ryze oběžet a půjdu k Barnovi. A ten flash, ten tam úplně nevyšel pro Neon a zároveň tam šel úplně sám za tu Kaizu. Tohle nebyl dobrý clearance tank dopředu. Tam okamžitě, jakmile tam Neon vlítnul, tak všichni hráči týmu Rogue zareagovali. Pustil se do Neona, mám pocit, že
No, snad tři hráči se do něj otočili a Neon nezmohl vůbec, ale vůbec nic. V tomhle teamfightu engage, který palcel sympaticky Neon vlastně farmuje midlane, zatímco zbytek týmu Schalke čekal. V tom pravým river křáku. Pozor by si měl dávat Abedage, který se chce nabídnout, ten je blue buff, ale je tady Larsen. Aby si ten blue buff vzal zpátky, nakonec dobrý. V konci Abedage mu podařilo utýct, tady sledujeme znovu ještě tu situaci. A jo, Rogue šli po Neonovi, ale Schalke okamžitě vybíhají. Tady Gidus šel s Ečkem po Hansovi, tomu spálil flash Ečka Neon, tenhle kill je instinct. Toho nebylo dobrý, tam šel moc deep a v tu chvíli Odoamne našel krásný flank a utáčí celý ten fight pro svůj tým. Chyba slovenského Marksmana teď dost možná stála, Schalke team fight. A že ten engage na začátku vypadal docela dobře, byť Schalke podle mě nemusí teď ještě úplně fightit, teď už to je jako něco jiného, protože Rogue mají Barona na Nashora, mají velký powerplay, ale předtím to asi nebylo úplně nutné. A stálo je to hodně. A klasická Kers zase přišla. My jsme jenom řekli, že to je úplně v pohodě, že Schalke prohrávají o 2000 goldů a že mají draky. A najednou přišel fight. A téměř ace. Tam přežil. Je to prokletý. Ten Ryze bez smrti, zase jenom Ryze. Na straně týmu Schalke. Neon poslali na sidelinku, aby se nafarmil ještě nějaký miniony. Aby se nafarmil ještě nějaký item. Potřebuje třetí item Kaisa, aby byla platným členem týmu Schalke. Do té doby Kalista brutálně silná, Kaisa ne za stolik. A to je velký rozdíl. No, Ryze ten není zase tak dobrý v braní Hero Siege, má relativně krátký range, a když ten wave clear dobrý, tak ABDG se mu většinou musí vytáhnout trošku víc k té vlně. A to samozřejmě mu pak už bude hrozit, že na něm naskočí třeba Tarell, Amber dostane nějaký kombo od Larsena. Inspire, ten zatím tlačí na tu midlane, Baron powerplay, který tam ještě nějakou tu chvíli je pro tým Rogue, znamená, že mu můžou pušovat dál. Tady Schalke, ale tím dobře clearují tu vlnu. Užitej Kalenk na to, aby se podařilo Rogue vyzvonit. Tým Schalke hledal možná nějakou explosivka z Rogue, tady tohle hrají opatrně. Nejdou příliš deep, nejsou až mu zadaví pro tu veš, ale limit je bez many. Ona musí do báze, takže možná nakonec ten push na to midlane pro Rogue vyjde a seberou si tu kýženou Enderveš na medu. Velká přehlídka z kolšotu a najednou Odoamne se nenachází úplně v příjemné pozici. Tady je Killer Instinct od Neona a instantní Zonia, kdo dostane kill. Nakonec nikdo, Odoamne prostě flashuje přes zeď, tam po něm jde ještě Gilius, ale teď bude mít sám co dělat, aby se zachránil. Nenu, Trimby má problém, Trimby má 150 HP, Gilius běhá tam zpátky, jako nějaký velký pardubický, najednou je to Neon, kdo dostává štíty. Buffy od Karmy, může jít dopředu, může jít po Hanzi Samovi a Neon tentokrát svůj souboj proti Hanzi Samovi vyhrává. Tady je Realm Barb, pokračujeme v chaseu dál, Schalke ještě chtějí Insparda, ještě ale Udyr je velice speedy a teď Schalke půjdou pro svůj Inferno Soul Point. Ten Baron powerplay už vypadá tak pěkně, tak čistě pro Rogue, no ale odevám, na který se jenom trošku moc vytáhl na botlane. Tak se jdeme znovu tu situaci ode mne, pušne vlnu, ale teďka šel dál. Teďka šel dál, to byla ta velká chyba, odevám, na se měl hnedka začít stavovat, protože neměl nebo měl možná vizi na někoho skrz tu control wardu, ale hlavně neviděl někoho na midlane a pokud Schalke nebránili ten mid, což znamenalo, že Jan sama sebral tu retu, tak to nejspíš znamená, že Schalke budou odchytávat na botlane. To se podařilo mrtvejka na začátku fightu Slicing Millstorm, která by jinak byla obrovský problém pro tým Schalke v tom team fightu, tak tam najednou nebyla. Neon s Abedagem vysypali všechny damage, co mají do izolovaného Hanse sami, sebrali ten důležitý kill a najednou Schalke nejsou ještě úplně zpátky, ten goldový deficit tam pořád jde poznat, ale jako tři draci, další třeba fight u Drakea, když Gadgilius zase chladnokrvně nějakýho toho draka ukradne, tak tentokrát už to bude Soula a to by se Rogue úplně za rámeček nedali. Ryze Infernal Soul, to je fantazie. To je potom 1v9 mašina. Ale jenom je potřeba, abych nějakou tu chvíli přežil, což se evidentně dařilo a Rogue šli přesně do takového toho fightu, který Ryze chce, kdy oni běží do něho a on může stát na hraně vize, na hraně range a dávat do nich ty EQ. A toto Abedag je mohl několikrát zopakovat v tom minulém fightu. A i to byl důvod, proč tam padlo docela hodně poškození od Ryzeho. A pokud tohle budou Rogue dělat znovu, tak Ryze bude efektivní pro Schalke. Jo, pokud nějaké hře to Ryze může krát, tak je to v téhle. Rogue, není tam žádný šampion, který by měl nějak velký range. Abedag se
s tím rangem v pohodě dorovná všem svým oponentům. Gilius tady rozbíhá tohle, hodně rychlej podnik. Tohle je takový race car Gilius. Fíruje Hanze samo, ale jenom ho fíruje pryč. Přichází explosiv kácka a zase jenom pryč. Tak Hecarim i Gragas můžou fírnout nebo případně odhodit hráče od sebe a to všichni udělali. To byl ultimátní engage disengage. In and out. Trpnej Voidseeker na top lane. Dokonce Neon jde dopředu. Letí dopředu, snaží se zabít Larsena. Inspire tam ještě byl, aby potankoval půlku těch projektilů od Kaisy, který posílají kvéčko. A tak dost možná Larsena zachránil, nevím, jestli by to stačilo. Případně na kill, ale Neon nemá žádný kolektor, nic podobného. Je to normální attack speed Kaisy, takže to kvéčko není tak huge. Ale Kaisa je spíš dobrá přes auto ataky. Mám na docela vytažené pozici, ale je tam úplně sám. Takže se jenom stáhne. A Rejšelke aspoň zkusí otevřít tu midlane, nějaký ty bonusový globální goldy a samozřejmě možnost se pak vytáhnout dál do té enemy jungle a zároveň tím, že Rogue přichází do tuhle věž, tak se jak trošku mění dynamika těch minionů na midlane. Když Rejšelke zapušují midlane, tak získají trošku víc času a zároveň ta samozřejmě věž nemůže sloužit Rogue jako takový to bezpečný místečko, kam se stáhneš. Když se bojíš svých oponentů, ale musí se stahovat až po tu svou inner věž, což všechny tyhle důvody dávají Šalke víc možností vytáhnout tu věž, začít hrát kolem Barona Ashora, který tam stále čeká na to, který tým se ten objektiv získá, přichází recall a oba týmy podle mě by teďka pomalu, ale jistě už se měli blížit k tomu Dragon Pitu, sice je to ještě minuta a 30, ale pořád, no Rogue, ti nakonec nemyslí na draka, ti rovnou začínají Barona, ví tohle Šalke? Já bych řekl, že tuší, ale ten Baron vypadá docela rychle. Je tam Rent od Kalisty, takže ten Secure by mohl přijít. Rout, ale Rent se stahují. U toho draka nevydařil. Rent se u draka pokazil, to je důvod, proč Gilius smitnul toho druhého, respektive úplně prvního Infernála, který se pustil na Summoner's Rift. Evidentně Hans Sama a Inspired nebyli na úplně stejné lodi, pokud šlo o securování objektivů. Toho tehdy Hecarim využil, Gilius toho může využít klidně znova. Ten rent je potřeba jako spočítat nebo mít v oku, kolik spear dává, kolik damage, a ono to je do každého draka trochu jinak, do Barna i tak je to trochu jinak, tím, že to dává právě on an execute. Takže Hans sama na to musí dávat obrovský pozor, aby se nestala zase nějaká nehoda. Toho dobrý pro Šalke, tím, že Rogue začali toho Barna Ashora, tak ztratili trochu tempo, museli jít do báze až teď, ale Šalke, či už dávno v bázi byli. Zatím té vize tam ale není moc vytvořené, ani z jedné nebo z druhé strany, což je za mě trošku škoda. Limit teprve vychází z báze, což je samozřejmě ten hlavní hráč, co bude pokládat většinu těch ward. Odovamne, ale sneaky, ještě tam ty wardy nejsou, takže odovamne chce projít do za svých oponentů. Cannon flank by byl hodně hrozivý, ten cannon bude fungovat podobně jako třeba ten Wukong. Pro Broken Blade, Šalke, půjdu všichni dopředu a najednou, na tu backline tam vylítne. Ten maličký Yordle, který tam všechno bude chtít zřezat, podobně je stále nespatřený. Tohle je něco, na co Šalke musí vymyslet. Když nevidí enemy to plena, když nevidí toho kanana, tak stále musí mít v hlavě, hele, kde je ten kanan. Nemůže jít do fightu, když nevíme, jestli náhodou na našich zádech ten odobne není ta varda, ona není v keři. Ona nespatří odobne, jo. Odobne je stále nespatřený no, Rogue, začíná i Drake a tohle je nebezpečný flank ze strany. Hodně brutální flank, který tady chystá odvámne na tým Šalke. No to smajtne. Neon je v backline, Limit je v backline, Limit čeká a instantně nabere toho Kerena, ale pozor na zbytek fightu. Najednou Hecarim je dead, Neon musí utíkat zpátky, tak přestože se povedlo vyzvonit Kerena, tak Šalke to nezvládají vyhrát. Double kill jde pro Hanze Samu, Rogue získali perfektní teamfight a přestože odvámne tam toho příliš mnoho neudělal, tak zbytek týmu Rogue zahrál naprosto fantasticky. A vypadá to, že Rogue si půjdou pro inhibitor. Tedy v timely jsou dost dlouhé. Možná to bude znamenat i vítězství v sérii. Já už slyším ty vítězný flashe. Rogue jdou pro finish. Rogue jsou tady připravení. V pěti hráčích je to jenom Limit, který může bránit tu bázi. Padá první Nexus Tureta. Záhy padne i druhá. Tady není nic, co by Limit mohl udělat. Jeden jediný fight, který stačil pro Rogue vyhrát. Matchpoint, který měl v téhle sérii, tak úspěšně Rogue zahráli a Gilius ten už nestíhá přijít do toho fightu. Šalke, bohužel s Neonem, vypadávají z LEC playoff. Run, to byl solidní, ale nakonec Rogue se zpamatovali po té špatné sérii proti Madlounce, spravili nějaký ty chyby a Rogue vypadají jako ten nebezpečný tým, který všichni čekali, že půjde do playoff, aspoň podle té jejich za mě docela sympatické základní části v tomhle LEC splitu. No a já být týmem, který čeká na Rogue, tak se teda klepu, protože tohle to bylo něco
Něco neuvěřitelného. Ta sobotní série, která nás čeká příští víkend, tak bude fakt naštapaná. Douk dneska vypadaly fakt skvěle. Larsen s těmahle skvělýma Ventolin brýlema bude asi dost těžkým vyzývatelem. Bohužel pro Neona. Ten poletí velice pravděpodobně zpátky na Slovensko na přestávku mezi splity. Podobně jako ostatní hráči týmu Schalke. Ale jak si říkal, Ran to byl krásný. Vyřadit Fnatic 3-0 z playoffs. To je achievement, který se jen tak někomu nepodařil za poslední 4 roky. G2 do 5 her, přesně tak. Skvělá práce od Schalke. Je potřeba jim dát kredit ještě předtím, než se s nimi rozloučíme a než popřejeme Rogue spoustu štěstí do další série. No, jak už máme napsáno v grafice, Schalke 0 Fear, Miracle Run končí. Bohužel, je to tak, Schalke jsou přesně tým, který prostě v určitý chvíle dokáže dělat zázraky a vypadá to jako tým, který je prostě neporazitelný s Gargiliusem v jungli, ale dneska to nestačilo. Rogue těch plno chyb, co dělali proti Mad Lions, napravili, ta jejich midgame vypadala o dost lépe. Oni Rogue, vlastně, co jsem sledoval proti Mad Lions, tak kolikrát získali výhru v early, podobně jako třeba dneska Rogue, když vlastně hráli tu Kalestu, tak to jsou zase ty kompese, které získají výhru v early. Ale pak jsem byl zvědavý, jestli Rogue zvládnou zahrát tu mid a late game slečně dobře a vypadá to, že ano, ano, minimálně co hráli lépe než právě Schalke, kteří ten snowball, jako Schalke se docela drželi, vypadalo to kolikrát nadějně a rozhodně nedávali ten snowball týmu Rogue zadarmo, ale nakonec Rogue byli něco lepší, Kalesta se jeví být jako výtečným pickem pro Vance Samu a zároveň to team fightění, když Schalke jedna hra dneska vyšla s tou Nocturne, s tou global kompozicí, tak to je něco, na co se pak Rogue dávali víc pozor. Často tam přecházely bany proti těm lepikům a tady zvládají tu dnešní sérii se skóre 3-1. No a Schalke možná trpí trošku tím SK Telekom syndromem, jakože Mlazar není problém, víš, jakože Kalista není problém. Jo. Já bych tu Kalistu zabanoval. Hans sama jako je skvělý hráč, ale ta Kalista fakt byla bad. A tu první hru jsem si říkal, OK, Kalista, to prostě je v pořádku, to je dobrý, oni prostě jednu hru jim to nevyšlo, teď jim to nevyjde znovu, ale pak už jsem začal věřit a vím, že ten game plan na agresivní hru s midgame kompozicí, to prostě stačí jeden fight a je to ace a je to hra. To bylo v první hře a to bylo v poslední hře. Tak skončila první hra, tak skončila poslední hra téhleté série. A je to hrozná škoda, protože jinak ten gameplay, ten výkon týmu Schalke byl dobrý, já bych hrozně přál Neonovi, aby se dostal dál. A, okay. Vypadá to, že ve finále uvidíme tedy Mad Lions buď proti G2, anebo právě proti Rogue. Tak jo. Přátelé, mě... zalomíš to? Pak ti to přenechám, ať to pak ještě přenechám. Za mě je to všechno. Děkuju vám za sledování. Doufám, že jste to dneska užili. I náš komentář, všechny záznamy pak samozřejmě najdete na YouTube a příští týden už budeme pokračovat s tím finishem LEC, takže nezapomeňte se koukat a potom samozřejmě EU Masters, takže bude to sledovat tady na našem Midpoint kanále, takže za mě díky moc a předávám ti slovo, Romčo. Jasný, bude toho spousta, mějte se krásně, uvidíme se určitě příští týden, předáváme ještě slovo na poslední rozloučení Ondrovi.